Vítejte u nového podcastu Plzeňského kraje. Klidný poslech vám přeje Markéta Čekanová. Moje pozvání tentokrát přijal Petr Hruška, generální vikář plzeňské diecéze. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste ve funkci od 1. června loňského roku. Když jsme se ale domlouvali na natáčení podcastu, odkládal jste to s odůvodněním, že na počátku budete zavalen prací a nebudete mít čas. Už je to lepší? Je to lepší. Teď po Vánocích se to nějak asi zlomilo, nebo spíš nějak stabilizovalo. Nadech jsem se, začínají mi nějaké věci i na tom těšit dokonce, ale ten začátek byl opravdu náročný, ne ani tak kvantitou práce, ale tou novostí, nový postupy, noví lidi, tak jsem se nechtěl moc rozptylovat a omluvil jsem se. A jsem rád, že teď tady můžu sedět a o něčem se bavit, co vás zajímá. Vy jste tedy druhý nejvyšší člověk v plzeňské diecézi po biskupovi? Měřím jenom 180, tak to asi nebude až tak pravda. Ale co se týče teda plzeňské diecéze, a kdybychom tu výšku brali, míněno co se týče funkce nebo zodpovědnosti, tak dá se to tak, dá se to tak říct. Jsem pravá ruka biskupa, zástupce biskupa Tomáše Holuba. Takže co přesně obnáší vaše práce? Co obnáší práce generálního vikáře diecéze? Tak já už říkám, že biskup Tomáš je jenom plukovník, protože býval vojenským kaplanem a na různých misích byl a tak. A já jsem generál, takže já mu šéfuju. Ne, teď se tady směju do mikrofonu, to vy nevidíte, pokus o vtip. Naopak, on je tím, kdo je zodpovědný za diecezi a první část té práce se vždycky rozděluje na tři třetiny nebo tři části, tak ta první část je být mu k ruce, být mu k dispozici, být mu oporou, zastupovat ho, kde je potřeba, mluvit s ním o nějakých koncepčních věcech, strategických věcech, dlouhodobých pro diecézy, být mu určitou vrbou nebo zrcadlem, poskytovat mu třeba nějaký jiný pohledy, než on má. Tak to je první část, být na blízko biskupovi. Ta druhá část je být na blízku kněžím v diecezi. Diecéze to je vlastně plzeňský karlovarský kraj. Je tam 66 farností, v každé farnosti je minimálně jeden kněz. Až nějaké výjimky. Někteří jsou ještě ve skupinách. Takže máme 90 kněží a já mám na starosti, abych jim byl na blízku, aby oni věděli, že na biskupství, čili v nějakém řídícím centru, když to řeknu vojensky, je někdo, kdo o nich ví, kdo, když mají nějaký potíže, tím může přijet, poradit nebo vyslechnout. A taky, když třeba někde něco se děje, nějaká krize, tak to pomoc přijet řešit. Taková druhá část, taková hodně výjezdová. A ta třetí je, že mám na starosti několik oddělení na biskupství. Biskupství je vlastně takovou servisní organizací pro farnosti rozprostřené do těch dvou krajů. A tam jsou oddělení majetkové správy a právní oddělení a kancelářství, to znamená takové jako administrativní centrum. A každý má svého vedoucího a já jsem vedoucí těch vedoucích. Takže mám na starosti takový malý podnik, servisní organizaci, abychom zvládali i takové ty materiální stránky života církve, jako opravy kostelů, fundraising, financování, komunikace a tak dále. Takže jste spíš manažer nebo kněz? Jsem pořád kněz, ale s hodně silnou manažerskou rolí, kterou se musím učit, není mi to blízký. Ale to, z čeho mám radost po těch pár měsících, je, že za těmi čísly, za těmi strukturami, za těmi administrativními povinnostmi, tak víc a víc vidím člověka. Že tam vidím, že když třeba něco řeším na biskupství, tak vím, že tam ve farnosti jsou lidi, kteří znám, kolegové, kteří znám jejich myšlení, protože jsem 18 let byl v Chebu farářem, předtím ještě pár let jinde. A takže se do nich můžu vžít a dělat takovou spojku mezi tím systémem, strukturou a životem v těch farnostech. A to mi baví, je to pořád částečně vlastně pastýřská práce.
Vy jste použil i slova strategie a koncepce. To jsou věci, které si umím představit do firmy, do neziskovky, do spolku, do politické instituce nebo třeba do kraje. Jak vypadá strategie nebo koncepce v diecézi? Tak diecéze nebo církev nebo církevní organizace jsou také neziskové organizace. Chtě nechtě jsme začleněni do současných běžných struktur občanské společnosti, což je dobře, že nejsme nějak spadlí z vesmíru, teda aspoň někdy se tak jeví, bohužel. A takže musíme se vypořádat i s tím, že je třeba naplánovat rozpočet, naplánovat dlouhodobý finanční plán, zápasit s tím, že ty peníze, které jsme získali z náhrad za ukradený majetek, tak postupně se umenšují ty příspěvky. Musíme hledat, kam investovat. Či to vyžaduje strategii, koncepci v téhle oblasti určitě, ale v oblasti života, tam se to možná takhle nenazývá, ale přece jenom si musíme lámat hlavu s tím, jakým způsobem být nablízku lidem v diecézi, i přesto, že třeba za 10 let tady bude půlka kněží než dneska. No to odhaduju, ty počty, ale si musíme počítat s nějakým vývojem, který je odhadnutelný, a připravovat se na to, že to musíme zvládat jinými prostředky. A tomu říkáme koncepce, třeba hledání způsobu, jak být nablízko lidem i s těmi měnícími se podmínkami v dnešní společnosti. Máte nějaké cesty, cíle, strategie, taktiky, jak toho dosahovat? Asi takhle ty dlouhodobé směry, nebo to, na čem se postupně shodujeme, je, že nechceme za každou cenu každé farářské místo, které někdo opustí, třeba z důvodu smrti, nemoci, odchodu z diecéze, tak nechceme ho nějak uměle za každou cenu nahrazovat jiným knězem, nějak jako sehnaným, já nevím, z ciziny, nebo nějak nedobře připraven na tu situaci, která je tady u nás v západních Čechách. A spíš začneme víc důvěřovat, že ti lidé, kteří se schází kolem, nebo v církevních společenstvích, tak v sobě mají dostatek síly a dostatek lidského potenciálu, aby si mohli být navzájem, i přesto, že tam třeba nebude kněz. Takže jedna z těch strategických rozhodnutí je, že v některých oblastech bude třeba pověřen člověk, věřící, farník, farnice, kteří tam budou dělat jakousi místního pastýře, a kněz tam bude dojíždět. Aby to místo bylo pořád svébytné, v tom místě žijící, konkrétní vztahy, ale nebude tam s nimi bydlet farář. To je jeden z příkladů. Často se právě v souvislosti se západem Čech mluví o tom, že tenhle kout republiky je hodně ateistický. Je to opravdu tak? Ateistický, to by se asi museli blíž definovat ateismus. Určitě v tomto koutu republiky chodí do kostela v neděli hodně málo lidí. Extrémně málo, řekl bych, asi srovnatelně ještě třeba s částmi litoměřické diecéze, případně Severní Moravy, v podstatě bývalé Sudety nebo vysídlená oblast po válce. A, takže z tohoto pohledu ano, ale i mezi těmi lidmi, nebo právě mezi těmi lidmi, kteří nechodí do kostela, které vidím třeba jednou za rok na půlnoční o Vánocích, anebo s nima spolupracujeme přes charitu, přes nějaké kulturní věci, tak já sám se setkávám, nebo když jsem býval v Chebu, se setkával jako s tak velkou touhou po nějakém přesahu nebo smyslu života, dobru, touhou rozvíjet vztahy, že bych to nazval spiritualitou, i když třeba mnozí to takhle nenazývají. Jestli tito lidé jsou ateisté, takhle bych nenazval. Ateista je ten, kdo popírá Boha, že jo? Nebo popírá nějaký přesah ve svém životě. Takže ano, myslím, západ naší republiky je necírkevnický, ale v mnohem, myslím, otevřený hlubším hodnotám až duchovním hodnotám. Je tady nějaká možnost, že by
nebyla jenom ta katolická církev těch 660 farností, které vy tady máte v plzeňské diecézi, ale že by na jejich místo někde nastoupily i jiné církevní sbory? Nebo to je pro vás naprosto nepředstavitelné? Je to určitě představitelné. Už se tak někde děje, asi to málo, protože u nás v Čechách i na tom západě je katolická církev velmi často, nebo až na nějaké výjimky, nejpočetnější. Ale třeba zase ta zkušenost v Chebu, tak tam žije nebo působí několik místních sborů církví a v různých oblastech různě působících, třeba v oblasti práce s mládeží, tak Bratrská jednota baptistů, ta tam má dva sbory dokonce a někteří naši mladí lidé chodili k ním, protože tam to bylo živější a početnější. Jo, a víc jim to tam dávalo, pak se zase k nám nevraceli, ale jako byli jako obojetní. A mě to dělalo radost. Jo, když já nejsem schopný něco nabídnout, tak budí, když to ti lidé dostanou v nějakých bratrských, sesterských společenstvích, v jiných církvích. Takže mám radost, když se to doplňuje. A dovedu si představit, že v nějaké obci tak třeba někde převáží počet evangelíků nad katolíkama a já na tím nepláču, protože si myslím, že Kristus je jeden a dneska až na nějaké výjimky osobní, tam mezi církvemi nejsou zásadní nepřátelství. K tomuhle vztahu mezi různými církvemi se určitě v našem povídání ještě dostaneme. Já bych se ještě zastavila maličko u té vaší práce generálního vikáře. Je ten úřad takový, jak jste na začátku očekával, nebo vás něčím zaskočil? Já, když jsem se rozhodoval, tak jsem se hodně ptal jeho biskupa a jeho spolupracovníků. Nechal jsem si nějaký zásadní čas na rozhodnutí, jestli to přijmout, protože Tomáš za mnou přišel sice s velmi naléhavou prosbou, ale dal mi svobodu i to odmítnout. Jo. A tak jsem hodně dobře zkoumal, takže myslím si, že jsem se o tom předem dozvěděl dost, aby mi až nějaké zásadní věci nezaskočily, co se týče třeba náplně práce. Ale že bych denodenně mi překvapují takové souvislosti, že si říkám, jo, i tohle to tady nějak má souvislost s mojí prací, i tady bych nějak do toho měl vidět. Takže nic zásadního, ale možná ten soubor maličkostí, který je opravdu dobrodružný objevovat, tak ten mi zaskakuje každý den, ale v dobrém. A možná ještě k tomu přidám jednu věc, že asi jsem nebyl úplně připravený na to, jak ten generální vikář spolu s biskupem vstupuje někde jako hluboce do konkrétních vztahů ve farnostech, když je nějaká bolest někde. Nechci se nazvat přímo jako řešení krizí nebo průšvihů. Spíš takové to spolužití nebo doprovázení lidí na cestě z nějaké bolesti. Víc asi nemůžu být konkrétní, ale to je něco, co jsem nečekal. Já jsem čekal, že to je jako z 90% úředničina, ale teď přesto, že to jsou někdy bolavé věci, tak mi nakonec dělá radost, že můžu být takhle nablízko životu. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Jeho hostem je generální vikář plzeňské diecéze Petr Hruška. Já bych se teď od vaší práce posunula k vašemu osobnímu životu, když dovolíte. Můžu se vás tady od toho tématu něco zeptat taky? Povídejte. Říká vám něco citát, proti narození a smrti není léku. V mezidobí zachovej radost. V mezidobí zachovej radost. A vzpomínáte si, proč se na to ptám? Ne. V jedné SMS-ce nebo mailu před 16 lety jste mi vy tento citát poslala jako odpověď na mé oznámení, když jsem vám posílal, že tatínek zemřel, pan Luboš Hruška. A přesně k němu se chci teď dostat. Já jsem to tušil, tak jsem vás předběh. Takže jste prozradil, že jste syn Luboše Hrušky, politického vězně, který v Plzni vybudoval známou meditační zahradu. Jaké to bylo pocházet z rodiny, která nebyla zrovna s režimem na jedné lodi? Tenhle rozměr, já jsem si jako malý, mladý kluk vůbec neuvědomil jako něco zvláštního. Já jsem v tom vyrůstal, byl to takový jako milie, takový prostředí pro mě přirozen. Spíš jsem nerozuměl spolužákům, kteří to měli jinak, jo, kteří měli rodiče třeba v komunistické straně nebo tak. Takže
Že by to bylo normální. Táta měl spousta přátel také jako disidentů, že jo, a nějak proti režimě nastavených. Spíš byl pro mě zvláštní potom asi, nebo smysl náročný, i když pochopitelné, a já jsem to potom nakonec přijal, když jsem potom dospíval, dorůstal a táta už byl známý jako taková persona, že má tu meditační zahradu a že ten komunistický vězeň dával všude rozhovory, možná vám tehdy taky nějaký. A já jsem se s někým potkal a ten člověk říkal, jo, ty jsi ten syn pana Hrušky. Jo, já jsem byl ten syn někoho slavného. A v nějakém období jsem říkal, já nechci být syn pana Hrušky, já chci být kluk nějaký prostě sám za sebe. Ale to byl jenom takový záchvěv nějakého neladu. Jinak, když jsem potom, když táta zemřel, tak možná jsem si uvědomil druhou takovou neúplně jednoduchou stránku té jeho veřejné persony v tom, že já jsem s ním hodně mluvil, on taky se mnou mluvil často o těch vzpomínkách z kriminálu, o tom, co třeba na meditační zahradě vyprávěl lidem. A teprve, když zemřel, a do tom byla velká prázdnota, mamka zemřela pár měsíců před ním, tak jsem si říkal, teď já jsem se ho nezeptal tady na to a tady na to. Nějaký obyčenský věci, jo, kdy se prvně zamiloval, nebo jak prostě to pro ně bylo lidsky, ne tak jako společenský, jako persona. A tak to byla taková trošku asi odvrácená stránka toho vyrůstání se slavným tátou. Jinak na svý dětství a mládí vzpomínám jako na hodně krásnou etapu svého života. Pomáhal jste vlastníma rukama budovat zahradu? To nevím, jestli jste od někoho slyšela, že vám bonznul, že jsem hrozně nerad pomáhal budovat zahradu. Já vždycky vyprávím, že jsme tam se sestrou Janou, je o 2 roky starší sestra, dneska Jana Tědelová, tady taky v Plzni. Teď jsme zrovna byli na telefonu před chvilkou, tak jsme tam seděli na zemi nebo jako v hlíně v takovém dlouhatánském záhonu, kde byly maličké rostlinky podnože, tam táta rouboval potom ve skleníku ty okrasné dřeviny a my jsme to museli plít. A mě to tak nebavilo, taková jako nímračka. Jo, a táta se nad mnou potom slitoval a nechal mě přehazovat kompost. To už mě bavilo. Ale nejvíc mi potom asi bavilo nějak mít spoluúčast, to nebyla velká pomoc, spíš jako bejt u toho, když se tam začaly vozit velké pískovcové sochy, tam je křížová cesta Romana Podráckého, a když tam jezdili ty velké nákladňáky s těma jeřábama, aby to přeložili, pak přes rybník se tam jedna překládala, málně to spadlo do rybníka. To byly takové dobrodružné zakládající časy a já už jako dospívající, tak jsem mohl být u toho. Tak to mi bavilo. Takže byla etapa, kdy jste tu zahradu hodně neměl rád? Hodně to se nedá říct. My jsme tam vyblbli jako děti. To pletí, to bylo jenom něco jako taková malá vada na kráse. Tam jsme měli rybník a na fokovacím člunu jsme tam jezdili a do Radbuzy pod zahradou jsme se chodili koupat. A v takzvané lomečku jsme tam se pinčes mastili pořád. A pro mě to je, teď jsem chtěl říct kraj, když sedíme na kraji, ale oáza mýho mládí. I když tehdy to tak třeba nevypadalo ještě meditativně nebo okrasně jako dneska, ale je to oáza mýho mládí. Máte tam nějaký kout, kde je vám obzvlášť dobře, kde to máte rád, nebo možná místo, kde máte pocit, že tam ten táta je pořád s vámi? Nad tím jsem nikdy nepřemýšlel, ale když si to takhle probírám teďko, ten kousek země, možná to jsou dvě odpovědi. Ta první, jako kde to mám rád, já teďko, když to prozkoumávám, byl jsem několikrát už sám taky teďko, od té doby, co jsem v Plzni od září, tak jsem si uvědomil, že to mám rád v místech, kde to tehdy nebyla naše zahrada. On by si koupilo ještě jednu zahradu nad tou meditační zahradou, aby se tam časem rozšířilo nějaké zázemí ještě jako společenské. Říkali jsme tomu Poláčkovic zahrada, býval tam Kurt. Teď to je ale zarostlý, je tam džungle. Tam neupravená džungle, taková chatička v rohu.
A já jsem se tam jednou zalézt a říkal jsem si, to se mi líbí. To by se mi líbilo teď jako vzít nějaký krumpáč a začít to tady jako nějak trošku zalepovat. A udělat meditační zahradu číslo 2. No asi ne meditační, ale něco z toho. Jo, a i se těším, že se třeba připojím. Tam je jeden takový pan zahradník od Biskupství, také spolupracující. Tam možná s ním časem navážu. A tam se mi to líbí dneska. Jo. A kde cítím, že táta se mnou je, tak... Asi se mi nejsilněji vybavuje vzpomínka, nebo připomíná mi to místo u rybníku, u rybníčka dole. Tam byla taková zelená lavička, to už tam ta není. A táta tam sedával, když jsem se sedl k němu, tak já jsem ho nikdy neviděl, ale táta vždycky říkal, tady, když sedím ráno, tak vidím ledňáčka. Jo, že se sem vrací, že to je jako nějak nad tím rybníčkem hledá, co by ulovil. A to se mi vybaví, když si vzpomenu na tátu a zahradu, tak se mi vybavila jí hlavička s ledňáčkem. Vidíte sám v sobě tatínkovi geny? Tak máte nějaký mikroskop? To se ani nedá mikroskopem, ale... No já nevím, to bych se asi musel zeptat ostatních. Někdo mi občas řekne, ty jsi celý táta v takových situacích, určitý jako zarputilosti, jo, takový jako možná jako přitahu na bránu, že to člověk nevzdává. Nemám to vždycky, ale když to mám, tak myslím si, že v tom je kus táty. Jako ve fyzické podobě ne, to tam vašeho tatínka nevidím. To bychom lidi říkali, maminku, že tam vidí. Bez těch fousů asi. Ano, maminka neměla fousy, to je pravda. Máte někdy pocit, že mluvíte jako tatínek, nebo že zastáváte nějaký názor, který možná v dané situaci by zastával on? Je i v tom ta zarputilost? Tak hodně jsem od něj převzal takovou tu určitou radikálnost v odporu vůči zlu nebo systémovému zlu, hlavně komunismu, a on potom tu zahradu vlastně pojmenoval památník obětem zla, nejenom komunistického, ale nacistického, třeba veškerého totalitního zla, obětem totality, tak to jsem od něj asi hodně nasál. A tak asi tady v tom, ale nevím, jestli to je jako potom v nějakých mých projevech, možná třeba v tom, že když před časem v Chebu nějak měl velký vliv komunistická strana Československa, tak jsem si dovolil jako farář proti tomu hudrat a protestovat a jako odhodit takovou tu nadstranickou image církve nebo představitel církve. A já jsem to neviděl ale jako stranickou politiku, ale jako něco jako principiálního. Jo? A to principiální jsem měl asi od toho táty. A vím, že jsem se později třeba musel učit, i třeba se studium nebo setkávání s lidma, že ne všechno levicové je špatné, že ne každý člověk, který byl komunista, je špatný. Takovým jako jemnějšímu rozlišování, ne podle barvy knížky stranický, ale podle barvy očí nebo barvy srdce. A to mi dělalo asi nějaký čas potíž, abych se dostal z té tátovský, pochopitelný podle toho, co prožil, z toho jeho pochopitelného odporu vůči čemukoliv červeným, rudým. On ale taky říkal, že odpustit se dá, ale zapomenout se nesmí. To je něco, co od něj jsem si převzal, nebo s čím konvenuju, s čím souzním. Možná nejenom, že jsem to slyšel nejenom od něj, ale to něco, co se mi zdá velmi důležité. Ale nemyslím v tom smyslu, jako já ti si se odpouštím, ale nikdy ti to nezapomenu. Jo? Ale v tom smyslu, já ti odpouštím, zbavuju se ty nenávisti v sobě, ale to, co bylo špatně, tak si musím připomínat. Jako varování pro sebe samotného, abych sám do toho neupadal, pro společnost. Takže připomínat si, když to řeknu konkrétně, tátovo minulosti, zločiny komunismu, zločiny nacismu, tak bude na místě až do konce věku. V tom smyslu nezapomenout. Jo. Ale nebýt plný nenávisti a nezžírat se vnitřně, že mi někdo před lety ublížil, to se mi zdá stejně klíčový, protože jinak nejsem svobodný, abych dělal něco lepšího, než dělali oni.
Bral vás tatínek taky po těch místech, která si prošel, kriminály, lágry, další vzpomínky, které se mu vázaly k tomuhle tomu období jeho života? To byla jedna z těch věcí, kde jsem si právě až po jeho smrti říkal, že je škoda, že jsme se moc takhle spolu nevypravovali na nějaké výpravy po těchto místech. Nebyli jsme spolu v Leopoldově, nebyli jsme spolu na Bitýzu, byli jsme spolu v Jáchymově, ale tam on zase nebyl. Jo, tam Jáchymovské peklo, když se pořádá, tak tam se účastnil těch muklovských sletů. Třeba na Bitízu, to je u Příbramy, Uranovej důl bývalý, tak tam jsem byl až s farní dovolenou dávno po tátově smrti. A říkal jsem si, že to by bylo hezký, kdybych tady s ním chodil a on by mi ukazoval, tak tady jsme se chtěli prokopat ven a nevyšlo to. Jo. A jako dneska si pamatuju taky z jedné farní dovolené, to je vysvětlý pobyt z naší farnosti týden, starší, mladší lidi v nějakém hezkém kraji, tak jsme byli na Lipně a já jsem si udělal jeden den ticha, samoty, že jsem se procházel kolem Schwanzenbergského kanálu, kde tátu zatkli, když utíkal v 49. přes hranice. A tam se říkal, to mi tak mrzí, že jsem spolu s ním se tady nikdy neprošel. Jo, a on by mi ukázal, tady na tom místě jsem seskočil do toho kanálu, opřel jsem si pušku v břeh a slyším, stůj nebo střelím. A teď jsem se rozhodoval, jestli vzít tu svoji pušku a zkusit teda ještě se bránit s rizikem, že buď budu zastřelený, nebo já zastřelím jeho, což jsem nechtěl, anebo ji tam nechat. Jo, tohle jsem vyprávěl. Ale na tom místě, kde se to stalo, jsem byl až sám potom. Bylo to přesně ono místo nebo tady někde? Přibližně. Přibližně podle toho, co on říkal, že se, ještě když nebylo Lipno, tak se tam plížil zajíčími stezkami tam někam směrem k tomu plavebnímu kanálu. Tak jsem si odhad, ale prošel jsem kolem něj právě 10 kilometrů, takže jsem kolem toho musel procházet. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Tentokrát s Petrem Hruškou, generálním vikářem plzeňské diecéze. Na světě existuje velká spousta různých náboženství. My jsme se o tom bavili letmo před chvílí. Já jsem jednou někde četla, že je to vlastně proto, že to jsou různé cesty k jednomu a témuž bohu. Že jsou tak rozmanité proto, aby si každý člověk dokázal vybrat tu svoji, která pro něj bude pochopitelná a přijatelná. Souhlasíte s tím? V zásadě ano. No, já bych to možná vyjádřil tak, že člověk jako takový, taky přirozeně náboženský nebo přirozeně spirituální, touží po nějakém přesahu už tím, že je člověkem. Jako to podle mě dělá člověka člověkem, že se nějak překračuje, přesahuje, že nemůže žít jenom v já, ale potřebuje nějaké ty druhého člověka, ale že i ti dva společně potřebují někoho třetího, ta společnost potřebuje někoho ještě, kdo je jiný než oni. A to si myslím, že je přirozenost každého člověka. A proto si myslím, že každý člověk je přirozeně náboženský, ale tím, jak žije v různé kultuře, v různém kontextu i lokálním, tak se tahle ta touha vtěluje do dnešní společnosti různými způsoby, různými myšlenkovými systémy. A proto si myslím, že různá náboženství mají velkou šanci po dohovoření, po dialogu, po šanci ke spolupráci. A vidím jako nešťastný, když ty též rozdíly, často potom rozdíly v nauce, z toho vyplývající vedou k nepřátelství, k bolesti, k vylučování těch druhých nebo dokonce k nějakým náboženským válkám, jako tomu bývávalo. A dneska v nějakých jako dozvucích, v nějakých lokalitách to je ještě zneužívan potom politicky. Je tedy podstatné, aby člověk měl pocit nebo vědomí, že existuje něco nad ním? Jestli to je podstatné, nevím, tak myslím, že je to, jak jsem říkal, součástí lidské přirozenosti a pokud tohle vědomí není ještě úplně probuzené, tak jenom otázka času, kdy se probudí. Řekl bych, že nejpozději, až bude člověk stát tváří v tvář smrti, tak budeme se udělat ten krok někam do toho neznáma. A já věřím tomu, že to bude krok, kdy si řekne, jo, to jsi ty Bože, proti kterému jsem pořád bojoval, nebo před kterým jsem utíkal. Tak myslím, že to je podstatná součást lidské bytosti. A samozřejmě, když se to stane, když to člověk takhle prožívá, tak jsem přesvědčený, že to je pro lidský život důležité
a v tom smyslu podstatné. Jo. Může tedy člověk mít jasný hodnotový rámec a pevné morální principy, aniž by věřil v Boha? Nebo jinak, existuje podle vás vztah mezi vírou a morálkou? Na obě otázky odpovím ano. Čili myslím, že může mít pevné morální principy, aniž by věřil Boha. Z toho důvodu, jak jsem naznačil před chvilkou, že ty pevné morální principy nemusí být opřeny o nějakou nauku, která to, o čem jsem mluvil, jako přirozenost, duchovní přirozenost člověka nazývá Bohem. Čili může to být i ateista, který má pevné morální principy, protože vnímá ve svém srdci, které touží po tom přesahu, jak jsem o něm mluvil. A vztah mezi vírou a morálkou je určitě také, ale není úplně tak prvoplánový nebo jednoznačný. Jsou lidé, kteří jsou takzvaně hluboce věřící a jsou schopní manipulovat, podvádět, zneužívat druhého člověka ke svým vlastním účelům. A ta takzvaná víra jim v tom nebrání, a naopak si někdy tou vírou omlouvají, že můžou vládnout druhému člověku. A to nemusí ty extrémy, o kterých bohužel slyšíme zvlášť v poslední desetiletí, už to bude možná pětiletí, kdy i v církvi, u nás v katolické církvi, představitelé církve zneužívali děti, zneužívali svoje postavení, ale to může být i ve velmi jemným způsobu zneužívání moci, potřebě být šéfem té farnosti, být šéfem té komunity, nechat se potvrzovat těmi druhými, jak jsem důležitý. A potom to už je jenom krůček k tomu, že vlastně z těch druhých dělám nesvéprávné lidi, kteří nikdy, nebo ne nikdy, kteří to mají mnohem těžší dozrát ve své víře k něčemu, co je plodné, co je zdravé, co dnešní svět může obohatit. A pak to jsou spíš ale karikatury víry. Takže se ztrácí pokora? To nevím, to je tak otázka pro mě trošku teď mimoběžná. A pokora je pro mě postoj člověka, který se přijal se vším všudy, v pravdě svých vlastních limitů, nedostatků. A bohužel v těch situacích, o kterých jsem mluvil, se mi zdá, že ten člověk spíš než že ztratí pokoru, tak on ztratí soudnost, ztratí schopnost sebereflexe, ztratí schopnost nahlídnout, že to, co on vnucuje druhým jako dobro, takže vlastně škodí, ubližuje a nepřispívá k tomu, co jeho víra nebo aspoň nauka o víře vlastně hlásá. To je ale věc, která asi se neprojevuje jenom v církvi nebo jenom v katolické církvi, je to obecný jev. Určitě. Takových spasitelů, mám někdy pocit, nám přibývá v poslední době. Je to obecný jev, ale bohužel jako ta struktura církve někdy asi tak, jak za léta se vyvinula, může tomuto obecnému jevu přikládat polínka pod kotel. Jo, že ta pyramida, hierarchická struktura, ta posvátnost toho kněžského úřadu, tomu ještě přidá nějaký takový ten posvátný charakter a to zneužití moci se potom natře na zbožno. Ale jinak dneska ve společnosti to se s tím člověk setkává samozřejmě všude možně. Spousta lidí se domnívá, že Bůh nám má zařídit, abychom se měli dobře, abychom nebyli nemocní, abychom měli práci, abychom měli peníze, majetek. Bavili jsme se o vašem tatínkovi a jeho osudu, který je důkazem toho, že to tak vůbec není, že člověka můžou potkat hodně špatné věci a přitom nestratí víru v Boha a asi ho ten Bůh neopustil, respektive, že to tedy všechno je úplně jinak. Platí tedy, že Pán Bůh nepomůže tomu, kdo si nepomůže sám? Platí, že Pán Bůh nepomůže tomu, kdo si nepomůže sám. To je složitý výrok pro mě. Neplatí. Pokud jsem to dobře pochopil. Ale zároveň platí,
že očekává moji spolupráci. Ano, očekává moji spolupráci, ale jsou situace, můžu i z vlastního života si na nějaký vzpomenout, kdy je člověk tak na dně, že si říká, já už vůbec nemůžu, já už nemůžu dál. Vzdávám to a někdy právě v těchto situacích bezbrannosti, tmy, jako pouště, když se řekne takhle spirituálně, tak můžeme zakusit, že se najednou otevře něco, v čem vidíte, že to je jako čistá milost, zdarma darovan, jo, že to není výsledek vaší předchozí snahy. A proto jsem řekl, neplatí, jo, že Bůh jako někdo, kdo nás přesahuje, kdo má s náma ohromně hluboký osobní vztah, až tak osobní, že ho často nevidíme, nevnímáme, je součástí našich životů, takhle právě jako zevnitř nám často pomůže překročit naše vlastní síly. Ale proto, aby nás pozval, hele, pojď a teď jako přidej se, jo, přidej se s tou svou schopností, s tou svou schopností racionálního myšlení, nebo makat rukama, nebo běhat nohama. Já tě v tom potřebuju, nebo aby jsme tady ve světě společně něco dokázali, tak tě potřebuju celýho. Takže platí obojí. I Bůh, který zdarma miluje a pomáhá nezávisle na mé snaze, tak ale Bůh, který touží potom, abych se dal k dispozici. Takže nemůžeme být pasivní a očekávat, že odkud si z hůry, co si se stoupí a stane se zázrak, že když budu sedět doma na židli, tak najednou se stane zázrak a já budu mít na účtě 2 miliony třeba. Tak v tomhle smyslu samozřejmě ne. Ale někdy k tomu může vést takový na první pohled spirituální postoj, ať se stane, co se má stát. Jo, že vlastně člověk tak nějak upadá do určitě pasivity tím, že až, teď jsem chtěl říct přehnaně, ale spíš možná jako podivně nebo nezdravě se spoléhá na to, že to je všechno v božích rukou a ustupuje do pozadí. To je trošku jiná pasivita, než o které jsem mluvil před chvilkou, protože ta křesťanská pasivita, taková spíš jako receptivita, jo, otevřenost, tak už sama o sobě předpokládá, nebo sama o sobě touží po pozvání dál, dává se k dispozici. Takže souhlasím, to nestačí, o čem mluvíte, ale zároveň lékem není, nebo podle mě, nebo podle mých zkušeností, aspoň v duchovním životě, ale i ve společenském životě, lékem není opak, či nějaký jako aktivismus hlava nehlava. Já se teď dám k dispozici, já budu makat, já to tady zařídím, já všechny zachráním, všem pomůžu. Tam se člověk vysílí a upadne zase do té první nezdravé pasivity zpátky. A to je takový ohromně těžký, mě se o tom dobře mluví, ale já to sám často neumím, spojit tuhle tu vnitřní receptivitu, otevřenost, kdy nefušuju Pánu Bohu do řemesla, když jsem spíš jako ve střehu, Bože, kudy ty to chceš vést? Jo? Kde můžu napřít svý síly? Ale ty mi to napřed ukáž, ty mi otevři nějaké dveře, ty mi rozšíř nějaký obzor, který jsem teďka neviděl. A zároveň potom být ochotný, když se to stane, nebo zároveň, když se to stává, být k dispozici a jít tam, i když si nejsem úplně jistý, že to je ono. Jo, riskovat, že musím udělat pár kroků, abych zjistil, jestli opravdu tudy ten život teče a když to řeknu zbožně, tudy mě Bůh vede. Přesně tudy se ubíraly vaše myšlenky, když jste dostal nabídku být generálním vikářem plzeňské diecéze? No, nevím, jestli přesně tudy, ale bylo to něco v tom smyslu. Tohle jsou není role, do které by se člověk hnal, nebo by tam posílal žádosti a dělal konkurzy a předháněl se s těmi, kdo to chtějí taky. Ani to není něco jako nějaká role za odměnu, nebo jo, že to je nějaké privilegium, nebo že tím je člověk vyznamenaný. Je to spíš taková zvláštní pozice být hodně v pozadí. To, že tady jsem teď mluvím do rádia, tak je spíš výjimka. Jo, jako biskup je tváří diecéze. Takže když jsem se tady o tom rozhodoval, tak jsem říkal, pane Bože, to ne, tudy moje cesta není, já to neumím. Já jsem tady byl leta farářem, já jsem byl tu tváří farnosti, mně se nechce někam úplně
zalézat do pozadí, což nebylo ale asi to hlavní, ale nechtěl se mi zalézat do kanceláře, jo, za ten štos papíru a za ty razítka. Potom jsem si nechal nějaký čas na rozmyšlenou. Ve mně se to nějak otevřelo velmi tiše do takového postoje, asi se to dovedu představit a zkusím tomu Tomášovi říct ano a vypočtu mu všechny možné ale, jako proč si myslím, že to nepůjde. A když je přežije, když ty ale si sám jako zodpoví, že i přesto si myslí, že to půjde, tak budu k dispozici. No a on si to zodpověděl tak, jakože i přes všechny ty moje námitky to viděl jako dobrý. A já teď po tom půl roce, jak už jsem asi říkal na začátku, to vidím taky jako dobrý. I když to uslyší chebáci, mý farníci z Chebu bývalí, tak prosím vás, to neznamená, že jsem na vás zapomněl a že mi s váma nebylo dobře těch 18 let. Tak já vám přeju, ať se vám v nové funkci daří a ať to není jenom utrpení v kanceláři za horou papíru a razítek. Hostem podcastu Plzeňského kraje byl tentokrát generální vikář plzeňské diecéze Petr Hruška. Děkuji moc, bylo to moc milé setkání i s váma. Vážení posluchači, pokud máte ve svém okolí někoho zajímavého, koho byste také rádi slyšeli jako hosta podcastu Plzeňského kraje, dejte nám o něm vědět, stačí napsat na e-mail podcasty@plzeňskypomlčkakraj.cz. Těší se na ně Markéta Čekanová. Díky za to, že jste poslouchali tento podcast. Připomínáme, že všechny podcasty Plzeňského kraje najdete také na stránkách Plzeňského kraje www.plzeňskypomlčkakraj.cz, na krajském Facebooku, YouTube nebo v Spotify, Apple podcastech a podcastech Google. Aby vám neutekly další díly, nezapomeňte nás sledovat nebo si přihlásit odběr, ať už nás sledujete nebo posloucháte kdekoliv. Těšíme se v příštím dílu naslyšenou.